předávám vám virtuální mikrofon a slovo, odpojuji se a zároveň vaše otázky můžete psát do chatu, budou zodpovězeny a v závěru vlastně našeho programu vlastně bude celý záznam natočen a dostanete jej k dispozici e-mailem i s kontaktem na paní Burianovou. Takže přejeme příjemný poslech. Děkuji. Děkuji za slovo. Já přepnu prezentaci, kterou jsem si připravila na dnešní den. A navazuji na seminář nebo na webinář, který jsme měli k té první části, který byl ryze teoretický. A tento by měl být spíše orientován na ty následné kroky, na praktické zajištění EET formou získání certifikátu, zajištění evidence tržeb a jak si budete stavou vy kontrolovat tržby, které máte v EET a samozřejmě, jak je může kontrolovat i správce daně. Takže v úvodu krátký obsah prezentace, takže žádost o autentizační údaje nejprve musíme získat, dále musíme zavést provozovnu do systému EET, musíme si vygenerovat pokladní certifikát. A samozřejmě, že nejdůležitější je pořídit si to správné zařízení, na kterém budeme ty naše tržby evidovat. Takže samozřejmě řada z vás má svého IT spolupracovníka, partnera, externistu, který vám by mohl pomoci s tím, abyste se správně rozhodli, jaké si vyberete zařízení. Takže již v tom minulém webináři jsem říkala, že řada z vás, který používají software na účetnictví, na vedení skladů, tak součástí těchto softwarů, kde standardně bývá možnost zajištění evidence EET a to tím způsobem, že při získání toho pokladního dokladu, při generování pokladního dokladu, ty softwary se vás ptají, jestli mají zároveň ten pokladní doklad, tu stvrzenku, evidovat v EET. Takže nejčastěji, když vyhotovujete pokladní doklad nebo prodejku za hotové, nebo jiný typ dokladu, který je určený pro příjem peněz v hotovosti. Jo, ještě jednou zdůrazňuji to slovíčko příjem peněz, takže příjem je důležitý. Když vydáváte peníze, tak EET v případě, že se na tu transakci vztahuje, tak je povinné pro toho, kdo ty peníze inkasuje. Takže ten, kdo je přijímá, takže to bude ta protistrana. Takže vy si zajistíte, aby váš příjem byl řádně zaevidován do EET a to buď tím způsobem, že v tom softwaru, když máte zpravidla na obrazovce už ten pokladní doklad, tak tam bývá nějaká taková ikonka, která vám znamená tu funkci odeslání dokladu na server Ministerstva financí, kde v rámci připojení k tomuto serveru ten server zaznamená tu stvrzenku, přidělí vám individuální údaj, který se nazývá FIK a ten FIK vy fiknete na tu stvrzenku a zákazníkovi před tím, než od něj přijmete peníze, tak předložíte tu stvrzenku, která obsahuje už tento základní kód, pod kterým je stvrzenka vedena na finanční správě. Takže to je první bod, to pořízení toho zařízení. K tomu, abychom byli stavu se propojit s tím serverem Ministerstva financí, tak potřebujeme nejprve získat ty autentizační údaje. Je to ve své podstatě obdoba toho, když získáváte údaje pro vstup do datové schránky.
Jo, nebo když se přihlašujete na nějaký portál, kde musíte zadat své jméno a své heslo, tak tomu my říkáme v rámci EET, že to jsou autentizační údaje. Takže tím se přihlásíte do té webové aplikace, tím jste stavu zajistit si takzvaný certifikát. Certifikát je takové jedinečné vlastně přihlášení konkrétní vaší pokladny do toho systému. Takže ten server finanční správy, ten správce daně vidí díky přidělenému certifikátu ve chvíli, kdy přijme údaje o stvrzence, z které té pokladny, z kterého toho certifikátu ten příjem k němu přišel. Snad na začátek ještě k těm autentizačním údajům, které si musíte vyžádat buď přes datové schránky, takže musíte mít přístup na datové schránky, a nebo pokud datové schránky nemáte, nebudete to chtít přes ně dělat, tak musíte navštívit finanční správu. Takže musíte na finanční úřad, kde vyplníte žádost, a tu žádost vám zpravidla do 3 dnů vyřídí. Můžete jít na kterýkoliv finanční úřad. Jo, není podstatné, abyste šli přímo na ten finanční úřad, kam místně spadáte. A můžete v případě, kdy máte tu datovku, a nebo i když byste chtěli, tak váš účetní nebo vaše účetní kancelář, pokud jí splnomocníte, tak ona na základě plné moci, která je zaslaná na finanční úřad, může to přihlášení, ty autentizační údaje získat za vás. V případě, kdy budete přes datovou schránku si vyžadovat údaje, potom je získáte prostřednictvím portálu, na který se přihlásíte na stránkách www.daneelektronicky.cz. Takže já tady pro vás mám snímek, ve své podstatě takový print screen obrazovky. V případě, kdy si najdete na stránky www.daneelektronicky.cz, možná, že již řada z vás ty stránky navštívila, protože přes ně se standardně podávají všechna daňová přiznání nebo žádosti, tvrzení pro finanční správu. Jsou tam uloženy tiskopisy nebo ve své podstatě formuláře různých těch přiznání. A je to v té první záložce, která se jmenuje elektronická podání pro finanční správu. A nás dnes bude zajímat ta druhá záložka, a to jsou elektronická evidence tržeb a v tom ty žádosti o autentizační údaje a vydání certifikátu. Takže když rozkliknete ten vstup do EET, tak se vám objeví rozcestník, kde si v první řadě, pokud jste ještě nezískali ty autentizační údaje, tak budete muset vyplnit žádost o autentizační údaje. Když na to kliknete, tak se vám objeví takový jednoduchý formulář, kde se uvedou vaše nacionále a ten formulář odešlete právě tím způsobem, že se tam zadají na konci potom údaje z vaší datové schránky. Získáte na základě toho do datových schránek heslo. To heslo je jenom pro prvotní přihlášení a vy si to heslo budete muset změnit. Samozřejmě, že to heslo si musíte uložit, to heslo byste neměli nikomu sdělovat, je to vaše vlastní heslo. A prosím vás, největší problém je v tom, že kolikrát potom, když přijde ten IT technik a řekne, tak já potřebuju ty vaše hesla, tak je problém v tom, že třeba ty hesla už máte delší dobu a už neplatí, a nebo ty hesla nemůžete najít. Takže je důležité si ty hesla řádně
uchovat, abyste nemuseli znovu podniknout tu žádost o přidělení autentizačních údajů. Jakmile máte ty autentizační údaje, tak úplně stejnou cestou, jako jsme šli na začátku, takže zase přes ten portál www.daneelektronicky, oddíl EET, tak o řádek níže byly uvedeny certifikáty. Klikneme na ty certifikáty a objeví se nám potom záložka, za chviličku si ji ukážem, na základě které si ty certifikáty vyžádáte. Tady na tom snímku vám uvádím, co musíte vědět, že o těch svých certifikátech bude evidováno, co budete muset vyplnit z titulu provozoven. Takže nejprve vyplníme provozovny, bude tam název provozovny. Ten název si zadejte tak, aby byl pro vás srozumitelný, abyste věděli, kde ta provozovna je. Důležité je si správně vyplnit typ provozovny, buď to je to stálá, mobilní nebo virtuální. Ta stálá provozovna bude v případě, kdy budete mít třeba nějaký svůj kamenný obchod nebo budete mít pronajaté nebytové prostory na výkon své řemeslné činnosti, třeba kadeřnictví, takže tam vyplníte typ stála a většinou právě do toho názvu si napíšete příslušné číslo popisné nebo adresu. Mobilní provozovna je provozovna typu jezdím se stánkem, mám nějaký ten stánkový prodej a prodávám z auta. Takže auto, dá se říct, že je mobilní provozovna. Další typ provozovny je provozovna virtuální, kde uvedeme URL adresu nebo jiný odkaz. A zpravidla to je v případě, kdy řemeslník jezdí po stavbách a na těch stavbách, když vybere zálohu, nebo vybere doplatek za tu svou činnost, tak třeba prostřednictvím svého mobilního telefonu a malé tiskárničky, kterou si k němu koupí, bude stavu vytisknout tomu zákazníkovi účtenku na místě. Takže on tu stvrzenku netiskne ani ve stálé provozovně, ani v mobilní, ale prostě tiskne to ze svého mobilu, který je s ním a tím pádem se toto považuje za virtuální provozovnu. Důležité ještě je, že v případě, kdy vy přestanete vykonávat činnost v té zadané provozovně, tak správně byste měli i na portále EET k té provozovně, kterou jste si tam nadefinovali a která prostě teď nefunguje, tak si zadat, že se jedná o stav, kdy ta provozovna je, kdy je neaktivní ta činnost, kdy je přerušená anebo kdy je zrušená. Tak samozřejmě, když budeme týden 14 dnů nemocní, nebudeme přerušovat provoz, nebudeme rušit provozovnu. Tady spíš jenom si veďte v patrnosti, že provozovny jsou důležité i z titulu živnostenského zákona. A v rámci živnostenských oprávnění my určujeme i provozovny, ve kterých jsou vykonávány. Jsme povinni tomu živnostenskému úřadu je nahlásit. Tudíž na portále www.rzp.cz, to je jako rejstřík živností podnikatelů, jsou dostupné údaje, které mám nahlášeny z titulu provozoven na živnostenském úřadě. Takže i řešení provozoven z titulu EET by mělo být dobrým impulzem zkontrolovat si, jaké provozovny mám nahlášeny. Pro účely finanční správy nahlášení provozovny stále je i impulzem
pro daně z nemovitosti, že finanční správa si podle toho kontroluje, jestli na dani z nemovitosti je příslušná provozovna vedená v té sazbě, která je pro podnikání. Jo, prosím, toto je také důležitá věc, takže nejenom provázanost s živnostenským úřadem, ale i provázanost s finanční správou v oblasti daně z nemovitosti díky EET funguje. Potom máme tady uvedeno, že zadáváme převažující činnost provozovny, tak je tam možnost vybrat si z číselníku, takže si tam najdeme tu správnou živnost, k jaké je využívána ta provozovna. No a opět to upozornění, aby vám ta nahlášená živnost korespondovala s živností, kterou máte nahlášenou na živnostenském úřadu. Že vidíte, že nejen to, že hlásíme tržby, tak je důležité pro správce daně, ale správce daně si tím v podstatě i ověřuje provázanost na jiné údaje. Při oznamovací povinnosti, kterou takto splníme, tak systémem té finanční správy získá každá ta provozovna své identifikační číslo. Takže to číslo je podstatné, aby ta finanční správa viděla, vlastně z které té provozovny ta tržba přišla. A je i podstatné, aby toto číslo bylo uvedeno na účtence, kterou tomu zákazníkovi vytisknete. Víte, že v minulosti teď fungovala účtenkovka a i v rámci té účtenkovky se mohli hrát. Vlastně ti, co přijímali ty doklady, mohli mít hodnotné výhry. A takže i ty účtenky se takto sbíraly. Takže ty účtenky plní mnoho funkcí a třeba z titulu právě toho identifikačního čísla dá možnost potom správci daně zjistit, z které té provozovny ta účtenka pochází. Takže i v minulosti řada klientů mi následně říkala, že měli kontrolu na EET a ta kontrola spočívala v tom, že nejprve správce daně monitoroval, jak jsou zákazníkům předávány ty účtenky a jestli to souvisí s tím, co nabíhá na tom serveru té finanční správy v těch účtenkách tomu podnikateli. A až následně poté se třeba dozvěděli, že to je správce daně, který tam přišel na kontrolu a takto monitoroval tu činnost. Správně, podle zákona o EET, změny v těch provozovnách jsme povinni hlásit do 15 dnů od jejich změn. Takže je tam ta doba obdobně jako u ostatních oznamovacích povinností na finanční správu. Pokud se stane, že podnikatel nemá provozovnu, což je časté zejména u těch menších firem, máme řadu podnikatelů, kteří mají své místo podnikání v bytě. Je možné i SROčka, aby měla svá sídla v bytech. Tak potom samozřejmě nehlásíme provozovnu, ale hlásíme to sídlo firmy. Je tady poslední odrážka, která říká, že naopak nemusíme zaevidovávat místa, kde sice provozujeme živnost, ale nepřijímáme zde žádné platby. Takže pokud budeme mít nějakou výrobní halu, kde nejsou jednání se zákazníky, nedochází kde k příjmu hotovosti, tak potom není třeba, aby ta hala, aby ta konkrétní provozovna měla svou samostatnou evidenci, měla svůj samostatný vlastně certifikát v tom místě. Tak tady, když se podíváme, toto je zase vlastně záznam z toho, jak na internetu vypadá ten daňový portál. Takže když se podíváme na tu červenou lištu, tak tam máme ten vstup do EET, kde jsme se přihlásili.
V oddíle poplatník jsou uvedeny ty vlastně základní nacionále poplatníka. Pak jsou tady právě provozovny, kde máme možnost si doplnit tu evidenci těch provozoven. Takže tady, když bychom klikli v té spodní polovičce obrazovky, v evidenci provozoven na červeně napsaný text provozovny, který je podtržen, tak se právě dostaneme do toho oddílu, kde ty provozovny budeme vyplňovat. A pak je tady ta evidence certifikátů. A tam v těch certifikátech, když na ně klikneme, tak si budeme pro jednotlivé provozovny získávat jednotlivé vlastně ty údaje, ty certifikáty pro samostatné pokladny. Tady, když rozklikneme potom ty provozovny, tak takto to vypadá. Je tady provozovna, která má vlastně své číslo, svůj název a lokalizace. Takže tyto údaje si zadáváme sami. Tady vidíte, že je ten typ třeba virtuální nebo stálá a ten stav tam je buď toto aktivní, přerušená nebo ukončená. Takže můžeme si jednoduše udělat ten celkový přehled těch aktuálních provozoven. Můžeme si potom vyžádat těch certifikátů, kolik budeme chtět, zrovna tak těch provozoven můžeme mít ve své podstatě, kolik chceme v návaznosti na to, kolik těch provozoven fakticky máme a v kterých vykonáváme svou činnost. Tak tady konkrétně, když zakládáme novou provozovnu, tak tady uvedeme ten název. Tady uvedeno, že to je nepovinný údaj a slouží pro potřeby poplatníka, takže abychom my věděli, kde ta provozovna je. Převažující činnost. Tady je vidět vpravo ta šipečka, kterou když bychom rozklikli, tak si tam vybereme ten druh té naší živnosti. Typ provozovny si klikneme, si teda stálá, mobilní, virtuální. No a teď ten povinný údaj o umístění té provozovny v případě, kdy to bude ta provozovna stála, tak musíme vyplnit ulici, číslo popisné, obec a směrovací číslo. Takže jestliže budeme chtít teď vygenerovat certifikát, tak se dostaneme potom do té další záložky. Ten certifikát na rozdíl od získání autentizačních údajů máme hned. Takže my si ho sami na tom portále té finanční správy přes daně elektronicky hned získáme. Možná je důležité říct, že jak jsem vám říkala, že autentizační údaje, kdo nemáte datovku, nebo kdo nechcete jít přes datovku, že si požádáte o ně na finanční správě, takže navštívíte finanční úřad, tak oproti tomu ale certifikáty nezískáte jinak, než přes tento portál daneelektronicky.cz. Takže buď to vy, nebo váš IT správce, nebo účetní, na základě toho, že budete mít ty autentizační údaje, pod kterými se přihlásíte na tento portál, si generujete ty certifikáty. Certifikát je chráněn proti zcizení a zneužití párem klíčů. Ty klíče jsou soukromé, jsou veřejné a platnost certifikátu je 3 roky. Mám to tady uvedeno tučně, červeně a přesto, prosím vás, je vždycky potřeba mít v patrnosti, že s tímhletím může být problém, může vás to zaskočit, protože když ten certifikát je starší než 3 roky, tak on nefunguje a nejde vám odeslat ta stvrzenka. U řady klientů jsme se setkali s tím, že vyděšený volali a nevěděli, jaký je problém v tom, že jim nejde odeslat stvrzenka. A bylo to jenom tím, že skončila platnost toho certifikátu. Ta finanční správa
Dokonce s určitými předstihem, potom, když jste si to zadali na tom portále, že chcete oznámení na telefon nebo na mail, když tam zadáte ty své údaje, tak oni i posílali takové upozornění na skončení platnosti certifikátu. No ale přesto, jak říkám, tím, že jsme teďka na podzim, nebo myslím si, že to bylo vlastně k tomu 1. prosinci, kdy už byly 3 roky od toho, kdy byla teďka ta velká vlna těch zařízení, tak tam nastávaly tyhle ty problémy, kdy 3 roky uplynuly a přišlo se na to tím, že stvrzenka nebyla možná vytisknout s patřičnými kódy. Tak teď se dostaneme tady k té záložce teda těch certifikátů. A u certifikátu, když na to klikneme, tak se nám objeví tady možnost vytvořit žádost prohlížeči. Takže tady budeme muset vložit heslo. Takže zase my potřebujeme, abychom měli přístup k tomu, nebo abychom si to heslo pamatovali. Tady podáme tu žádost, tak to vypadá vygenerovaná ta žádost, takže tam si moc nepočteme. Můžeme si tady vložit svou poznámku k žádosti. Když to odešleme, tak tady se nám následně na portálu objeví vygenerovaný certifikát v této podobě. Ten certifikát, tady má tu poznámku, kterou vy jste si tam napsali, takže vůbec není špatné si tam tu poznámku dát. A tady je důležité právě dole využité funkce vytvořit exportní soubor, kdy vy si můžete ten certifikát vyexportovat třeba na flešku. Takže potom ty ajťáci, když po vás chtějí ten certifikát, tak v podstatě to je ten vyexportovaný soubor, který vy máte, který oni budou nahrávat do té kasy nebo připojovat vlastně do toho softwaru, dávat vám do počítače, tak aby bylo možné zajistit to propojení s tím softwarem, který vám EET bude obsluhovat. Takže tady si zadáte své heslo pro ten soukromý klíč, aby vám nemohl někdo jen tak ten váš certifikát zneužít. A ten exportní soubor si potom budete stahovat. Certifikátu si můžete vyžádat, kolik chcete. Je to taky taková asi věc na úvahu v případě, kdy používáte server a na server máte napojeno více počítačů, které jsou třeba v rámci jedné provozovny. Řeší se to potom i ve spolupráci s poskytovatelem těch softwarů, co on vám doporučí, ale musím říct, že máme třeba hotel, který má certifikát pokladny 1, pro celou restauraci. Takže i když na té restauraci je více těch pokladních míst, tak mohou mít jeden certifikát. Ale potom nezjistíte, kdo konkrétně v tu dobu na té pokladně namarkoval tu stvrzenku. Takže pokud máte zájem, aby konkrétní to inkasní místo v rámci té jedné provozovny bylo spjato vlastně s osobou, která v ten den měla přístup k té pokladně. To se samozřejmě nezjistíte přímo třeba z té stvrzenky, ale pokud máte software tak nastavený pod přístupovými údaji, tak i na té stvrzence můžete zjistit, kdo tu stvrzenku vyhotovil. No a ten certifikát buď to bude tedy pro každé to inkasní místo zvlášť, anebo bude společný pro celou tu provozovnu. Záleží opravdu na těch plusech a na těch mínusech těch konkrétních řešení. Z finanční správy nás upozorňovali na to, že často třeba podněty ke kontrolám mohou být z toho titulu, že nějaký
zaměstnanec neumí správně zpracovat s tou kasou a na té kase si třeba zkušebně trénuje ty stvrzenky a nacvakne tam stvrzenku, která je třeba v hodnotě, kterou ve skutečnosti vůbec nepřijal, a tu stvrzenku potom zapomene třeba odstornovat. Takže prosím, je důležité, abyste měli pod kontrolou údaje, které posílá kasa, na údaje, které souvisí s tím, kolik tržeb skutečně z té kasy bylo přijato. Dokonce nám byl předkládán takový případ, kdy se chtěl pomstit zaměstnanec svému zaměstnavateli tím, že mu tam uvedl stvrzenky, které vůbec nesouvisely s tím, kolik těch peněz zinkasoval. Takže teď je potřeba vzít v úvahu i varianty pro různé možnosti storen stvrzenek, zamezení toho, aby na EET se dávaly jiné tržby, než které budou ve skutečnosti přijaty do účetnictví. My se k tomu ještě dneska dostaneme, je k tomu potom samostatný oddíl na tom portále, kde si můžeme zkontrolovat, kolik těch příjmů z těch našich stvrzenek a provozoven je nahlášeno, abychom si to porovnali s účetnictvím. Víš, na tom minulém webináři, kdy jsme poprobírali hlavně tu teoretickou část, jsem uváděla, že je velice důležité mít takovou tu cedulku v blízkosti pokladny, která vám deklaruje takzvanou informační povinnost. Ta informační povinnost je dána zákonem, když není splněna, může být pokutována a souvisí s tím, že poplatník je povinen mít na místě, kde běžně uskutečňuje evidované tržby, umístěno informační oznámení, které je dostatečně viditelné a čitelné. Uvádím vám tady i vzory těch informačních oznámení. Takže to nejčastější je to první, kdy se uvádí, že podle zákona o evidenci tržeb je prodávající povinen vystavit kupujícímu účtenku. Zároveň je povinen zaevidovat přijatou tržbu u správce daně online. V případě technického výpadku pak nejpozději do 48 hodin. Takže to je nejčastější případ, tak to běžně fungují dneska restaurace, pokud už jsou otevřeny, obchody. A zase povinností vás jako příjemců hotovostí je zajistit v případě výpadku elektrického proudu nebo internetu, prostě když dojde k nějakému technickému omezení, tak do 48 hodin odeslání těch stvrzenek. Jo, takže je to poměrně krátká doba, ty softwary, které používáte, by měly být zvyklé nebo by měly být připraveny tak, aby vám ty neodeslané stvrzenky v podstatě evidovaly odděleně, aby vás upozorňovaly na to, že nejsou odeslány, a jakmile připojíte zařízení někde na internet, odstraní se ta technická závada, tak aby automaticky nejlépe vám došlo k doodeslání těch stvrzenek. Tak další to možné oznámení je s textem. Podle zákona o evidenci tržeb je prodávající povinen vystavit kupujícímu účtenku. Příjemce tržby eviduje tržby ve zjednodušeném režimu, to znamená, je povinen zaevidovat přijatou tržbu u správce daně nejpozději do 5 dnů. To jsme si říkali minule v té teoretické části, že pokud mám povoleno od finančního úřadu evidovat v takzvaném zjednodušeném režimu, pak ty přijaté stvrzenky já odesílám do 5 dnů. Takže je to řešení pro provozovny, kde prostě není možnost připojit se na internet,
kdy potom ale jsou s tím následně možná ještě větší komplikace, než si zajistit ten správně fungující internet s tím, že do 5 dnů se ty stvrzenky odesílají. No a nebo pak je ještě třetí varianta. A to je varianta, kdy v podstatě já nemusím pracovat s tím elektronickým zpracováním těch účtenek. V podstatě nemusím potom ani znát tento portál daně elektronicky.cz a vystavuji stvrzenky ručně v bločku účtenek, který mám od správce daně přidělen. Takže je to varianta, která bude novinkou až teď pro tu třetí, čtvrtou vlnu a umožňuje pro osoby, které nebudou zpracovávat údaje elektronicky z jakýchkoliv důvodů, mají tržby, které jsou do 600 000 korun za rok, mají maximálně 2 zaměstnance a jedná se o fyzické osoby s výjimkou zdravotnických zařízení, kde se to může vztáhnout takto i na právnické osoby, tak mohou stvrzenky nebo ty účtenky vypisovat ručně, ale také musí mít v místě, kde vypisují ty své stvrzenky, umístěnu tu cedulku s informační povinností, kde bude text v tomto znění, že podle zákona o EET prodávající eviduje tržby ve zvláštním režimu a je povinen vystavit kupujícímu účtenku z bloku účtenek. Tak, to byl takový ten můj základní úvod do toho elektronického zpracování zadání a získání autentizačních údajů a certifikátů. Považuji za důležité, že finanční správa pochopila současný stav a odložila třetí, čtvrtou vlnu s povinným uvedením do chodu až od příštího roku. Takže je to takové velké ulehčení, kdy my teď máme dostatek času na přípravu na to EETčko té třetí, čtvrté vlny a od toho ledna příštího roku bychom měli jít na ostro. Řada podnikatelů teď i se nás ptalo, jestli je potřeba, aby teďka to EETčko vlastně na ten finanční úřad posílalo, když máme teď v podstatě takový ten volnější režim, že to nemusíme dělat. Ze strany finanční správy je teď v podstatě takové období tolerance, kdy nebudou kontroly, nebudou ani sankcionovány stvrzenky, které nebudou včas odeslány. Takže teď jsme ve fázi, kdy systémy, které fungují, tak zpravidla, ale nevypínáme, abychom se nevystavili podezření, že schválně chceme nějakým způsobem něco zastírat. Takže říkáme podnikatelům, jestli vám všechno řádně funguje, jestli se zařízením nemáte problémy, tak nevypínejte tu evidenci KT, nechte jim svým životem. Je teď jediný rozdíl v tom, že případné nedostatky jsou bez sankcí a tu povinnost nemáte. Mám tady uvedeno několik takových těch základních dotazů, s kterými se setkáváme a které teď si myslím, že jsou aktuální, na co je vhodné se připravit. Takže je tady třeba první dotaz směřován k tomu, že máme možnost u těch malých podnikatelů s obratem do těch 600 tisíc, pokud mají do 2 zaměstnanců, jsou to fyzické osoby, tak se vyžádat, že budou vést účtenky ručně. Takže mohou navštívit toho svého správce daně
Vyžádají se tu možnost té evidence ruční. Všechno by se mělo dneska zdůvodnit řádně. Finanční úřad má připravenou a je dostupná na portále taková vzorová žádost, která se vyplňuje, aby zrovna se zde vyplnily i údaje o těch počtech zaměstnanců, o obratu, o předpokládaném obratu. No a když jsou ty účtenky projednávány, většinou to je osobně, potom u správce daně, ten správce daně má podle instrukcí se s tím poplatníkem sejít a vyřídit to rozhodnutí na místě, na finančním úřadu, tak je vydán patřičný počet účtenek v počtu, který by měl předpokládat své využití na ten daný konkrétní rok. Ten podnikatel by měl správci daně potom podle toho i uvést, kolik těch stvrzenek bude potřebovat. No a pokud ten podnikatel už bude mít málo těch stvrzenek, bude chtět další bločky, tak si samozřejmě může požádat potom o vydání dalších. Když by stvrzenky ztratil, je potřeba, aby to oznámil tomu správci daně. A když se mu povede napsat nějaký nesprávný údaj na tu stvrzenku, tak tu stvrzenku může opravit. Jo, pak na té stvrzence je takový samostatný oddíl vpravo dole, kde se uvádí, kdo opravil, kdy opravil tu stvrzenku, a ty stvrzenky se opravují tak, že se samozřejmě přeškrtnou údaje, které jsou špatně, a napíše se tam správné údaje, tak aby bylo čitelné, jak byly původně. Ty bloky účtenek jsou po 100 těch jednotlivých stvrzenek, takže je tam 100 originálů a k tomu 100 stejnopisů. Vždycky ten originál se odtrhne tomu, kdo platí, a ten stejnopis, ten opis zůstává u toho podnikatele, ten musí archivovat ten stejnopis a je povinností potom čtvrtletně na základě úhrnu těch stvrzenek vyplňovat takový formulář o přijatých tržbách hotovosti, který se předává na finanční správu. V nedávné minulosti byl terčem kritiky ten formulář na předávání úhrnných údajů ze stvrzenek, protože obsahoval asi 540 řádků, takže v podstatě se tam měly dělat mezisoučty za ty účtenky po jednotlivých dnech. A teď teda jsme v situaci, kdy ten formulář by měl být výrazně zjednodušen. Takže finanční správa si to uvědomila si na základě podnětů od veřejnosti a ten formulář zjednodušila. Takže když ty stvrzenky v bloku nám dojdou, tak nemůžeme použít jiný blok, musíme na ten finanční úřad a vyžádat si ty patřičné stvrzenky. Jsou vedeny jako řádně zúčtovatelné tiskopisy, takže mají svá předtištěná čísla a ten finanční úřad je vydá zase na základě protokolu, kde bude od kterého po které číslo ty bloky jsou vydávány. Důležitý je potom i ten vlastně blok z titulu toho svého hřbetu, který se musí schovávat také. Tady jsem vám uvedla i v návaznosti na to, že i minule jsme řešili, pro koho je možnost těch 600 tisíc korun jako takový ten základní limit pro využití těch bločků v té tištěné podobě, takže pro ruční vedení, takže ještě tady pro jedno připomenutí uvádím, že se musí ta tržba těch 600 tisíc korun dosáhnout v předchozím období, což je definováno jako 4 bezprostředně předcházející kalendářní čtvrtletí.
a musí být i předpokládáno, že v budoucích 12 bezprostředně po sobě jdoucích měsících ty tržby budou do 600 tisíc korun. Jakmile podnikatel zjistí, že překročil ten limit, takže když prostě za těch 12 měsíců od toho dne, kdy jsem získala ty tvrzenky, ty bločky, tak překročím tu tržbu, tak musím skutečnost oznámit správci daně a budu muset změnit ten svůj režim evidence stvrzenek na tu elektronickou. Takže budu si muset připravit za vhodné pokladní zařízení, získat autentizační údaje a vygenerovat si pokladní certifikáty. S újmou z titulu EET správce daně spojil možnost uplatnit si slevu na dani, na dani z příjmu fyzických osob ve výši 5000 korun. Takže až budete zpracovávat své daňové přiznání, teď tedy tím, že máme posunuto zpracování EET povinně pro tu třetí a čtvrtou vlnu až od roku 2021, takže až bude se dělat přiznání za rok 2021, a vznikla vám od toho prvního první povinnost EET, tak nesmíte zapomenout si uplatnit tu slevu 5000 korun. A to i v případě, že si žádnou tu kasu fakticky nekoupíte. Ale zajistíte si, že ten váš server nebo ten váš počítač, který bude mít účetní program nebo nějaký klidně i volně stažitelný program na evidenci EET, vám začne ty stvrzenky odesílat na portál EET. Tak pak tady mám takovou důležitou záležitost týkající se případných technických problémů s EET. Takže může se stát, že vypadne elektrika, že vypadne internetové připojení. A v takových případech u toho běžného režimu, jak už jsem říkala v průběhu té prezentace, my do 48 hodin musíme odeslat stvrzenku. Jenomže někdy se může i stát, že nám odejde to pokladní zařízení. A není to zas takovou výjimkou. Hodně se to stává u různých takových těch přenosných EET pokladen, takových těch, které vypadají jako větší kalkulačka. Když se to zařízení rozbije, tak pak ani do 48 hodin žádnou stvrzenku nepošlu. A za tímto účelem je velice důležité, abyste měli dostatečně průkazné dokumenty k tomu, že vám ta kasa nefungovala. Takže většinou potom od té servisní firmy, která provádí vlastně opravu té kasy, tak budete mít potvrzení. Nebo když nebude fungovat vám, nebo když vám nepůjde elektrika, tak abyste případně byli stavu si získat i záznam nebo si výst sešit, do kterého si povedete, do kterého si budete zapisovat ty výpadky z EET a jejich důvod. Když budete chtět stvrzenku zrušit kvůli tomu, že předáváte zákazníkovi stvrzenku a on zjistí, že nemá tolik peněz, že vám to není stavu zaplatit, no tak bohužel, my už nemůžeme smazat tu stvrzenku, nepovede se vám ji přemazat tak, aby se ten údaj dostal na ten portál finanční správy. A jedinou šancí, jak v podstatě zrušit stvrzenku nebo snížit částku na tu částku, kterou vám ten zákazník zaplatí, je možnost takzvané mínusové stvrzenky. Takže vy musíte
udělat stvrzenku na mínusovou částku v té hodnotě, co jste peníze nepřijali. A zas snad jenom upozornění, finanční správa se ty mínusy čas od času kontroluje. Takže není výjimkou, že na prodejnu správce daně zavolá nebo přijde a chce znát důvod storna stvrzenek nebo důvod těch mínusových částek. Takže zas tak, jak jsem říkala, že je vhodné potom si vést evidenci výpadku toho internetu nebo proudu, tak je velice vhodné, aby u těch mínusových stvrzenek byl uveden důvod, abyste byli stavu třeba i s odstupem několika měsíců tomu správci daně prokázat, proč ta mínusová stvrzenka je. Není to důležité často jenom z titulu EET, ale i z titulu třeba daně z příjmu, z titulu prokázání toho, že jste si snížili tu tržbu kvůli tomu, že ten zákazník vám vrátil zboží. Někdy k tomu bývá i nějaký samostatný protokol, který se vypisuje. Ten zákazník často se potom i identifikuje, abyste mu mohli vrátit peníze, tak si napíšete jeho nacionále, aby v případě, kdy dojde k pochybnostem, aby se dalo ověřit, že ty peníze mu skutečně byly vráceny, aby on vám podepsal, že přijal ty peníze. Může se třeba stát, že pošlete zboží na dobírku, když jste internetový obchod. U internetových obchodů se nejčastěji ta stvrzenka, potom se EET i odesílá tomu zákazníkovi, no a vy čekáte, až vám ten zákazník zaplatí na dobírku a až vám pošta přinese peníze. Takže nejpozději při přijetí peněz z dobírky se EET musí zaznamenat. Ale říkám, častěji se stává i to, že ty internetové obchody zaevidují tu stvrzenku do EET již před přijetím té tržby. Minule jsme si říkali v té teoretické části, že zákon o EET umožňuje vystavovat ty stvrzenky s předstihem. Ani neurčuje dobu, která je jakoby nejdelší možná mezi vystavením stvrzenky a mezi přijetím hotovosti. Takže je běžné, že rozvážková služba, když třeba jsou restaurace nebo jsou různé ty stravovací zařízení, kdy rozváží své obědy zákazníkům, tak už den předem nebo v ten den ráno si vyhotoví faktury, které si zrovna zaevidují do EET a řidiči dají ty stvrzenky k tomu, aby se zbožím, aby s těmi potravinami nebo s těmi svými výrobky, s tou stravou zároveň rozvezli i ty stvrzenky, aby se už nezdržovaly potom tím, že je budou tam vypisovat, anebo aby museli mít ještě zařízení, na kterých si budou muset ty stvrzenky vlastně napořizovávat. No a stane se, že se vrátí ten řidič a řekne, že někdo nebyl doma, tudíž mu nemohl zaplatit. No tak jak se zbavíme těch stvrzenek? Jedině tím, že je pořídíme znovu s mínusovou částkou a uvedeme si tam údaj o tom, že tržba nebyla přijata. No a místo toho je tomu zákazníkovi potom vystavena faktura, kterou následně třeba zaplatí přes běžný účet. Nebo se může i stát, že zákazník zaplatí platební kartou. Ta platební karta v minulosti musela být z titulu EET taky zaznamenávána. Takže i všechny platby kartou v minulosti musely projít přes EET. Samozřejmě, že k tomu byla taková vášnivá diskuze, proč se zaevidovávají tržby platební kartou, když z platební karty peníze jsou zapsány na běžný účet a EET je jenom pro platbu hotovosti. Takže až na základě
vlastně judikátu Nejvyššího správního soudu finanční správa přistoupila k tomu, že vyňala úhrady platební kartou z úhrad, které povinně se zaznamenávají do EET. No ale samozřejmě platí princip, že když v EET toho mám zaznamenáváno víc, než musím, tak by se také zase tak jako nic stát nemělo, pokud prokážu, že to tak je. Dokonce řada firem i v současné době, kdy my máme povinnost evidovat stvrzenky jenom z té takzvané první a druhé vlny, takže jsou to různé ty obchody, ty malou obchody, velkou obchody, restaurační ubytovací zařízení, tak když mají víc činností, no tak zaznamenávají kolikrát ty příjmy i z těch ostatních činností. Hlavně když to, ty příjmy jsou vybírány na tom stejném místě, v té stejné provozovně. Jo, takže ten finanční úřad neřeší, když zaevidovávám i tržby, na který se EET nevztahuje, no ale samozřejmě, že to může být i jedna z důvodů, proč třeba pak na tu kontrolu přijde, protože uvidí, že v daňovém přiznání podle struktury vlastně příjmů, často to bývá u těch paušalistů, kdy ty příjmy z těch živností, kde se musí hlásit, tak jsou nahlášeny vyšší do EET, než jsou přiznány v přiznání k dani z příjmu. Ještě tady mám takovou poznámku k tomu, jestli vždycky musíte zákazníkovi ten doklad vytisknout. Takže zase tím, jak už máme určitý časový odstup od toho, kdy ten zákon vešel v účinnost, už je to určitá doba té praxe, tak prosím vás, platí, že ten zákazník by měl dostat tu stvrzenku. Takže skutečně nejčastěji ta stvrzenka je přijímána v té tištěné podobě, ale není vyloučena možnost, že tu stvrzenku odešlu i na mail tomu zákazníkovi, že mu je předám v elektronické podobě. Ale právě kvůli té průkaznosti ta elektronická podoba je zejména u těch internetových obchodů, ale ne u realizovaných obchodních případů, kde se fyzicky potkává ten zákazník s tím prodejcem. Ještě k tomu tady uvádím, že na formě předání musí být mezi zákazníkem a podnikatelem shoda. Takže když ji chci předat jinak než té tištěné podobě, tak ten zákazník by s tím měl by měl souhlasit s tou formou té stvrzenky. Kde si mohu sám ověřit zaevidované tržby? Portál EET je vhodný pro evidenci tržeb pro nejmenší podnikatele, protože je zde konkrétní informace o tržbách za jednotlivé dny a pokud si podáte žádost, můžete zjistit i konkrétní informace o jednotlivých tržbách. Samozřejmě pro větší podnikatelské subjekty ta výhodnost potom klesá a je ovlivněna tím, že do stvrzenek EET musím zadávat i platby faktur v hotovosti. Takže, aby se nevykazovaly potom faktury dvakrát v tržbách, tak u podvojného účetnictví příjem podle EET nemůže být vhodným nástrojem pro sledování celkových tržeb. Nicméně vřele doporučuji zejména ze začátku při prvních zpracovaných údajích do EET si ověřovat, jestli účetnictví nebo daňová evidence souhlasí právě na ten portál EET. Častou chybou je, že u neplátců DPH IT pracovník, který instaluje nějakou z těch kas, není to zpravidla přes software ta chyba, ale tou chybou často je, že tam je údaj o základu daně o daně a je to u neplátců DPH a může s tím být u finančního úřadu problém. Takže prosím, kdo jste na nepláci DPH, hlavně si zajistěte, abyste měli správně nastaveno v EET, že se
neuvádí údaje o DPH. Můžeme si vyjet jednou za měsíc přehled těch stvrzenek bez problému jenom po přihlášení do portálu, ale když budeme chtít detailní údaje o jednotlivých stvrzenkách, je potřeba si zažádat na tom daňovém portálu o výpis. A ten výpis, ten soubor jako takový získáte v následujícím dni a nejpozději by měl být do 7 dnů vám zaslán. A na závěr ještě bychom prošli, kdo může kontrolovat EET a jaké mohou být sankce. Takže máme dneska v České republice pro kontroly nejenom pracovníky finanční správy, ale také pracovníky celní správy. Mohou provádět zkušební nákupy. Často mi klienti říkají, že se pracovníci finanční správy legitimovali až poté, co určitou dobu sledovali, jak přijímají v prodejně tržby. Následně oni si i zjišťovali, jestli do EET jdou jednotlivé nákupy tak, jak odcházeli kupující od kas. A teprve potom, co si ověřili, jestli ty stvrzenky tam takto v souladu nabíhají, tak se legitimovali a ukázali, nebo ve své podstatě sepsali potom třeba protokol. Myslím si, že jsou možné i kontroly takové, že se o nich v případě, že je všechno v pořádku, ani nedozvíme. Další možná kontrola je na základě skutečnosti, že máte řadu mínusových stvrzenek, a to tím způsobem, že zavolá správce daně a požádá, jestli můžete sdělit, z jakého titulu vykazujete mínusové stvrzenky. Tak a jaké máme pokuty? Pokuty máme za přestupek, který spočívá v tom, že nemáme zasílány tržby do EET. Ty pokuty mohou být až do 500 000 korun. A v případě, že jsou velmi závažné a opakují se, může to vést i k uzavření provozovny. V případě, kdy není umístěno informační oznámení, to je taková ta tabulka, jak už jsem zmínila v té prezentaci, kde uvádíte, jestli evidujete tržby v online, v tom běžném režimu, nebo jestli máte nějaký zjednodušený režim, tak za neuvedení té informační tabulky může být pokuta až 50 000 korun. No a s tím, že v méně závažných případech může být dáno pouze napomenutí, a nebo pokuta, která je v řádu třeba 2 až 10 000 korun. S tím jsem se už osobně setkala. Na samý závěr vám uvádím odkaz na portál Ministerstva financí www.etržby.cz a infolinku, kde můžete získat bližší informace. Vřele vám doporučuji té e-stránky si otevřít a nastudovat si základní věci, které tam jsou, nebo v případě, kdy budete mít nějaké pochybnosti o tom, jestli stvrzenky se zaznamenávají nebo ne, tak na tomto portálu je možné se podívat i na řadu příkladů nebo na dotazy a odpovědi nejčastější, které jsou spojeny s elektronickou evidencí tržeb. A tímto vám děkuji za pozornost s jménem celé naší daňové kanceláře a v blízké době doufám, že vás EET nebude trápit a na ostro třetí, čtvrtá vlna bude až od roku 2021. Takže ještě jednou děkuji za pozornost. Na viděnou.